Hrad Opárno. Jedná se o zříceninu hradu na konci táhlého hřbetu nad stejnojmenou vsí 4 km od Lovosic. Hrad byl založen v polovině 14. století Smilem z Vchynic. Další písemné záznamy o hradu mlčí, pouze v listinách z roku 1520 je uváděn již jako pustý. Struktura tohoto hradu je velice zajímavá, neboť tento hrad jako jeden z mála byl chráněn obalovou zdí a veškeré stavby se nacházely uvnitř. Z těchto staveb se nedochovalo nic, až na jeden průchozí sklep s valenou klembou. Zanikl i vnější opevnění se vstupní branou a na jeho prostorách jsou patrny pouze terénní nerovnosti po soustavě obraných valů a příkopů. Obalová hradební zeď má tvar pravidelného oválu a na protilehlých stranách zúžené a na protilehlé straně odstupu dosahuje výšky až 10 metrů. Jinak vlastně uprostředka toho opevnění, tou zdí se nenachází kromě toho sklepa vůbec nic.